Takže čus, já vás zdravím, jmenuji se Mike a máme sobotu, konkrétně 13. srpna a tímto bych vás chtěl pozvat na dnešní stream znovu s tímto strojem. Někteří z vás už viděli, co tento stroj dokáže, když je sám. A teď si představte, když je v chatě s jiným tímto strojem, s kvalitnějším hráčem. A teď si představte, že jsou tyhle ty stroje dokonce tři s kvalitními hráči. Takže si myslím, že bude večer hrozná zábava, takže přijďte zhruba po 22. hodině to chvilku bude. Bude tady Tonda, přislíbil i Mixer, všichni tři tyhle ty stroje na EU dvojice. Myslím, že po 10 hodin nikdo nemá konkurenci větší než my. Takže určitě přijďte, budu rád a zatím čus.